obklopení těch listů, plodů a květů působí vlastně paradoxně jako chirurg. V tomhle úplně čistým, technickým a sterilním prostředí. Je obklopený technikou a snaží se zachytit do posledního detailu věci, který si okolo sebe každý den nevšímáme. Ta realita je krutá a to umění je tady vlastně od toho, aby člověka od té reality odpoutalo a zároveň může poukázat na nějaké aspekty života, na ty duchovní, čili jak ho jakoby vylepšit. Snaží se zachytit a snaží se si sám všímat různých fází dozrávání, květin, rostlin a vlastně celkově života. Od mládí, dozrávání, po usychání i umírání. Je to stejný jako s lidským životem. Je to součást, se kterou se musíme smířit. A to chce ve svých obrazech zachytit. Ale záme na nějakou krásu. A ta krása je v tom, že se smíříme s tím, jaký ten život je. Pořád člověk pracuje na nějaké budoucnosti. A teď je tady nějaký okamžik, kdy si člověk řekne, ale já už jsem v té budoucnosti. Já už nemůžu pracovat na budoucnost, já už v ní jsem. Takže dal veškerý ten hluk stranou a začal se soustředit na to, co je podle něj správný. A na to, co chce předat. A je to důležitý, protože obzvlášť v téhle chaotické době všichni hledáme způsob, jak se nenechat rozptylovat, jak se soustředit, jak být otevřený, jak být pozorný, jak ocenit věci okolo sebe. A třeba kvůli tomu víc a víc zase zpátky unikáme na chalupy a do lesů a do hor. Toto je zajímavý příběh, člověče. Já teda nejsem botanik, jo, nejsem. Objevil jsem tam toto kvítko, nevím název ani jméno. Už je teda suché. A utrhl jsem tuto jednu větvičku a říkám si, no, to je moc pěkné, to se mi líbí. Utrhnu si kousek dál další. A šel jsem 2 kilometry a ono už tam nebylo. Takže on si jednoduše všímá a někdy to popisuje nadšeně, jako kdyby ty věci viděl poprvé. A možná je někdo taky viděl poprvé, teda takhle zblízka. Tak nějak postupem času jsem přecházel na ten vztah k přírodě. Stále mě to táhlo vlastně do přírody, až teď už vlastně žiji jenom v přírodě. Že města mě vlastně netáhnou, protože to je hluk, spěch, zhon, odtržení od přírody. Takže si tady vytvořil příjemný prostředí, ve kterém se cítí dobře, nikam nespěchá, nic ho nežene a může prostě vnímat. Netvoří nic na sílu. Jestli to cítí, tak to cítí. Jdu tak do zahrady, jo, a když není moc udržovaná, tak tam rostou takové bodláky, které se považují za plevel. Ale když se na něho podívám blíž, tak vypadá velice zajímavě. A když potom je na konci života uschne, tak tady ty listy vytvářejí takové zajímavé obrazce, takové spirály. Takže obyčejný bodlák. Šťastná rodina pana Bodláka. V jeho blízkosti je člověk sám hned víc pozornější. Mám rád všechny Ignis vivus. života, ale nejraději mám tu, ve které se právě nacházím, a to je ta fáze usychání a odumírání. Protože pořád je v ní ta krása, že jo? Když se chce ještě z okraje města přiblížit víc přírodě, utíká blíž přírodě. Kde je toho tak nějak součástí a hluku je ještě míň. Jsem uprostřed lesa, takže tam ten dotyk přírody je jaksi hodně těsný.
Opravdu je to o tom, že člověk při té tvorbě se od toho světa celku odpoutá. V podstatě jsem si jel celý svět a zjistil jsem, že nejlíp je doma. Jo? To je takové poznání velice jednoduché. A už se mi ani nikam nechce, protože ať kamkoliv přijedu, těším se domů. Po všem tom, co má za sebou, po tom hluku a schonu, už se soustředí na to, co je pro něj důležitý a chce to někomu předat. Divočák, Milan a Lukáš. Normální pohled na Pampelišku je z metrové vzdálenosti a když se na ní podíváš ze 2 centimetrů, tak je to exotická květina. Vypadá nádherně. Květina je krásná každá, jenom je otázka, z jaké dálky se na ní díváš. Ku příkladu odláky, jo, to je hodně přehlížený plevel. A když je člověk přinese do studia, položí na to světlo, tak zjistí, jak zajímavá věc to je. A čím jdu blíž a blíž k němu, tak odhaluju nějaké struktury a tvary, které jsem dřív neviděl. Prostě nový svět, nesmírně zajímavý. Začíná se věnovat i motýlům, protože motýly a květiny patří dohromady. Tak po mně zůstanou aspoň nějaká díla, která říkají ten pohled na věc. Jestli to někomu pomůže, to by mě asi uspokojilo ze všeho nejvíc. Podle mě, že motýl a květina žijí tak nějak spolu. Motýl je závislý na květině, květina na motýlovi. No a oba jsou krásní, že jo.